Počasí na Vysočině bude v nadcházejícím týdnu ovlivňovat studené severní až severozápadní proudění. Pondělí bude ještě relativně teplé, v úterý a ve středu budou teploty klesat. V závěru týdne přijdou ledové dny, kdy přes den se očekávají teploty kolem -5 stupňů Celsia. V Česku platí od neděle nový železniční jízdní řád. České dráhy s jeho zavedením přidaly přímé spoje mezi Prahou a Opavou a z jižní Moravy a Ostravy do Berlína. Místo některých vlaků Eurocity a Intercity znovu zařadili Pendolino. Změnou je i zrychlení dopravy mezi Prahou a západními Čechami díky otevření ejpovických tunelů. České dráhy zároveň zdražily jízdenky, a to o 2,5% kvůli letošnímu růstu inflace. Došlo také rozšíření nabídky traťových jízdenek pro denní dojíždění nebo ke změnám v pojmenování vlaků. Herci Horáckého divadla v Jihlavě se v sobotu vrátili do školních lavic. Na velké scéně měla premiéru komedie Škola základ života, kterou proslavil především film z roku 1938 s Jaroslavem Marvanem a Ladislavem Peškem. Česká klasika z pera středoškolského učitele Jaroslava Žáka však byla původně napsána jako divadelní hra. Právě tu nyní představuje Horácké divadlo v Jihlavě. Desítky lidí přilákala o víkendu sjezdovka Schatzberg u Jihlavy, která jako první v kraji zahájila v sobotu 8. prosince novou lyžařskou sezónu. Technického sněhu bylo na kopci asi 0,5 metru. Suchý technický sníh se povedlo provozovatelům vyrobit díky mrazům. První lyžování letošního roku si přijela užít asi 100 lyžařů. V jiných areálech čekají na mrazy, aby mohli vyrobit další sníh. Jak probíhají zkoušky k získání evropského diplomu v intenzivní péči a jak vlastně anesteziologie vznikla? To nám přijde do 45. dílu otazníků povyprávět anesteziolog Jaroslav Chládek. Mě vyhovuje jakákoliv činnost, při které jsem sám a nemusím přitom myslet na práci. A je už jedno, jestli je to sport nebo sezení doma s knížkou, po případě v kruhu rodiny. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.